Fala sério, Esco. É o senhor. Tchau. Tchau. Tak, to je Marťa a to nám to celý nakreslila a musím říct, že se jí to fakt moc povedlo, protože to je úplně superový, jo. Přesně tak jsme si to představovali. Get behind the door, return to normal. Tak, jenom je to tady takhle, pojď sem. Pojď sem a zopakuj. Tak, já symbolicky to prostě, no. Mělo by to být spíš posypaný trávou, ale to je škoda, tak jsme to lišel plus. Tak jo, konečně pustěný. Děkujeme. Děkujeme Martě, děkujeme Vlastě, děkujeme všem. Děkujeme všem, že jste se všichni přišli. Já no, píše. Tak. Co? No a samozřejmě jako nechtěl bych zapomenout, že součástí toho alba je náš druhý kytarista, který bohužel teďko nemůže s náma hrát. Zdeněk Aleš. Na tebe ještě napít. Ale to je dobrý. Thank you.